Jak už asi víš, Cristiano Ronaldo je můj oblíbený hráč, ale ještě nikdy jsem ho neviděl naživo. Začátkem roku přestoupil do Saudské Arábie a tak by cesta za ním byla docela složitá. I přesto jsem to ale v červnu riskl. Nasednul do letadla, ale jak už asi víš, Ronaldo tam nebyl. Zápas předtím se zranil a díky tomu jsem ho prostě neviděl. A tak to stále zůstává jako jedno z mých největších fotbalových přání. Ale pozor, právě probíhá kvalifikace na Euro 2024 a Ronaldo by měl hrát na Slovensku, což je pro mě vážně kousíček. A tak by ho teoreticky mohl vidět tam. Jenomže má to obrovský háček. Bude problém sehnat lístky. Povede se mi je vůbec sehnat a pokud ano, uvidím vůbec Ronalda? Dobře, na rovinu, lístky nemám, protože se prej prodali už za nějakých 38 minut, když byly v prodeji. A tak jsem to prostě nestihl. Naštěstí jsem ale napsal Kopačkovi a ten mi to zařídil přes Eleven Team Sports, takže máme lístky a jedeme na Ronalda. Dobře, jsme kousek od Bratislavy, já klasicky absolutně nestíhám, ale ještě předtím teda jedeme za Smilem na Dubravku a tam budeme natáčet nějaké jeho video. Každopádně už mi teda zbývá jenom kousek cesty, takže se uvidíme až v Bratislavě. Jsme na Dubravce, se mnou je tady Smilo. Serus! Jak vidíš zápas, kolik to skončí? Končí to 4-0 pro Slovensko. Takže Ronaldo žádný gól, jo? Ronaldo si dá dva vlastné góly. Dobře. Smilo, co budeme dneska točit? Dneska budeme točit fotbalovou challenge. To bude teda na Smilův kanál a potom se uvidíme na zápase. Ještě předtím jsme si skočili na oběd na Čínu, která byla umístěna tak, že jsme viděli přímo na stadion, kde se bude večer hrát. Máme po obědě a jdeme na zápas. Mimochodem, tebe se ani nepřivítal. Čus. Kolik to podle tebe dopadne? 2-1 pro Slovensko. 2-1 pro Slovensko? 2-1 pre Slovensko. Tak jediný, já jsem tady realista a... Ty jsi kolko povedal? 3-1 Portugalsko. 3-1. Ronaldo dva góly. Jestli tentokrát Ronaldo neuvidím, tak já už nevím. Letíte se mnou, když tak do Saudské Arábie znova? Keď zaplatíš, ideme. No, bez toho ani by, já musel platit. Ano? Co? A však dobre, však jolo, ne? Jo, dobré. Treba. Jsme skoro tu. Idem si dať pivo. V ako Harry Potter. Já to nevím, na tom tata. Ale ještě bodku na jíčko si zabudol, bodku na jíčko. Ano. Ještě. Tak. Správně. Tak co, uvidíme pryč? Jsme 20 minut na jednom místě a to jsme ještě ani nepripodili. Jaký máš pocit spotenia? Unavený, ale dobrý. Jasné. Teď to skončí. Vyhráme. 2-0 pro Slovensko. Tady jsou všichni Slováci prostě. Prošli jsme a já mám aj svoji selfie-tyčku. To jsem blíž jak ty. Jestli si nám zařídil lístky až úplně někde nahoře. Za plotem. Za plotem, ano. Ještě nevíme, kde sedíme, pojďme to pozrej. V Saudské Arábii jsem mohl vidět jeho botoxovou hlavu. Tady to jen tak neuvidím. Nezjistíme, jestli uvidíme vůbec Ronalda nebo ne. Je to fiuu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 
Je tam někde? Vidíš ho někde? Je to on? Je to tam! Kámo! Jo! Majlo, tam jsme mohli být na tamté cedu. Kdyby jsme měli lepší lístky. Kdyby jsme nebyli, tak to nám hoře. Saudské Arábie byly lepší lístky s kopačkou. Tam jsem byl přímo dole. Já se nestěžu, ale jsem rád. Teraz Ronaldo přišel za panem Horisou. To jsem zariadil. Ano, ano. Mimochodem děkuji Eleven Team Sport za tady tyto lístky. Nezapomeň použít kód Horis. Vidí to tak míče. Teď půjde, teď půjde, teď půjde. Levačka. Tak jsme viděli Ronaldo v první gol. Doufám, že dá i v zápase. Tady máme Ronaldo. Žádné síl nebude. Posledně kapitán, musíme na 7 míte.
ať už by to teď dopadlo jakkoliv, tak jsem viděl Ronalda, jak měl první dotyk, první nepovedený centr, ale měl jsem ho hrát. Tam je... Kámo, kež by jsme byli blíž. Kež by. Třeba příště, ano. Jeden. Ten je dobrý, no. Ronaldo. Je tam. Ne. Ještě nevíš, já tady paní Ronaldo je jediný asi z celého stadionu. Romo. Ten Leo je neskutečný. To je jak já. Cože? Řekni to ještě jednou. To je jak já. Přesně to jisté. Rychlost, mohutnost, odhodlání. Dívej. Čo jsi škrýňa? Ronaldo, jdem. Milo, co to bylo? Ne, ale faul to byl, ale ta žlutá. Hodně blízko teda, ale... To byl gól? To jak? Já jsem ani neviděl vůbec, že tam byl gól. Vůbec ničeho nic, prostě padl gól. Nikdo ani nevěděl, že prostě padl a prostě ten gól prostě padl. Dívej, teďka Ronaldo gól. Nemůžu to vidíš. To bude centr na hlavu na Ronaldo. Uvidíš. Já mám predikce, mám vyšla, ale... Tak je poločas, skoro je 1-0. Smajlo, co si myslíš o výsledku? O zápase celkově. Slováci hráli dobře, ale taky divný gol prostě padl. Začátek vlastně vyhrávali Slováci, že jo? Jisto. A potom už se to vyrovnalo docela dost. A pak už trochu to přesáhli Portugalci. Co říkáš na výsledek? Na zápas celkově. Výkon dobrý, teraz to otočíme. Smajlo, co říkáš na to, že... Už se hraje, třeba za poslední 10 minut, no já kvůli... a my čekáme na klobásu. No já jim kvůli těbe čekám na tu klobásu. Oni jsou přišli. Já mám dobrou dušu a jsem tu s tebou a čekám tu s tebou. Ano. Máme i klobásku? Hurá! A teď rychle na fotbal, protože jsme přišli tak o... Sakra. My jsme vážně přišli o 12 minut. Rychle jdeme. Tomu to se říká pravý slovenský fotbal. Spokojný Horis. Ano. Jej, gol. Hodnocení klobásky tak 3 z 10. Nebyla vůbec dobrá. ale měl jsem hlad jako prase, takže veganská, jo. Je nastavení, ale musím říct, že je tady vidět nejste úspěšná. Tady mi měl Ronaldo. Úplně blízká, teda přiblížený, ale hodně blízká. Konec! 1-0! Jsem vážně nadšený, že jsem konečně viděl Ronalda. Každopádně, příště, hned neviděli jsme gól, což je docela škoda, takže příště bychom mohli do Saudské Arábie, aby jsme viděli ten gól právě Cristiano Ronaldo. Ještě jednou děkuji Eleven Team Sport za zprostředkování disku a teď už se můžeš podívat na minulé video, a to právě tady, a na video, které ti doporučuje YouTube, a to právě tady. U dalšího videa, mějte se krásně, čus. Ahojte.